je festovní. A bude hodně festovní, prosím, protože se jmenuje Fest. Jdeme na to. Takhle k vám musím víc jako nalepit. Taneční vystoupení a také festovní obutí, takzvané soft shoes, a loučí se s vámi tato šestice. Když se dívám na obutí všech dívek, tak mám pocit, že i Jánošík se nechal inspirovat irským obutím, takzvané krpce v Koločově. To je velmi podobné, tam byly takové ponožky a k tomu samozřejmě z kůže podobné obutí, ovšem tohle se netančilo.